Balkon je tady úplně hroznej, že se tam nedá na tom balkoně prostě bejt. No prostě hlavně, neříkám, že na to nemám peníze, jo, ale prostě ten byt je strašně jako, že už mi to říkal i Adelka, jo, mi to říkal, jo. Plno lidí mi to říkalo, že platím strašně moc za ten nájem, jako 42 tisíc za nájem. Do toho ještě plyn a elektřina, to je strašně moc peněz, jako. A mě už upřímně se nechce platit tolik za ten nájem. Já bych, co se týká výplaty, taky ráda něco ušetřila, že jo? Proto koukám na jiný byt, no. Ale jde o to, aby jsme se, protože přece jenom jsme pár, jsme rodina, tak aby jsme se na tom bytě shodli s Honzou, aby v tom bytě se líbilo i Honzovi, víte co? Nemůžu ten byt prostě vybrat, aniž by na ten byt řekl Honza nějaký názor, že jo? Proto já, když jako najdu nějaký byt, kde by se mi líbilo bydlet, tak domlouvám tu prohlídku toho bytu tak, aby na tu prohlídku bytu mohl i Honza. Aby jako jsme na tu prohlídku si šli spolu jako pár a oba řekli osobně na té prohlídce svůj názor, že jo? Ano, ten pronájem sice bude psaný na mě, ale má jako právo k tomu něco říct i Honzík, protože Honza se bude do toho bytu vracet za mnou, za pejskem, v budoucnu za miminkem a bude tam taky bydlet a spát, tak aby k tomu bytu taky řekl svůj názor Honza, že jo? Protože asi by ode mě nebylo fair, kdybych ten byt vybrala bez Honzy názoru, že jo? Jak je to, tak je to správné. Víte, co já to myslím vůči Honzíkovi dobře, protože je to můj partner, je to moje rodina a tak je správný, aby na tu prohlídku toho bytu šel se mnou a řekl k tomu nějaký prostě svůj názor na té prohlídce. Nebo takhle, aby jsme si prostě prošli tu prohlídku, jo? A aby potom, až jsme se vrátili domů, tak aby jsme si s Honzou sedli třeba ke stolu, udělali si kafe a promluvili si společně, jak se nám ta prohlídka líbila, svůj názor, co oba říkáme na ten byt a aby jsme se prostě na tom bytě shodli, aby jsme tam chtěli bydlet oba dva a ne, abych tam chtěla bydlet jenom já, jo. Taková já jsem hodná. Takže tak. A nájem platíte napůl nebo jenom ty? Dobrá otázka. Nájem platíme napůl. Honza mi, a jako to jsem nečekala od něj, bylo to jeho samostatné rozhodnutí. Já jsem ho do ničeho nenutila, jo, aby mi přispíval takovou vysokou částku, ale vlastně Honza mi přispívá na poplatky, takže jakoby platí půlku těch poplatků a já vlastně kupuji jídlo. Honza vlastně pomáhá s poplatkama a já kupuji jídlo. Já si myslím, že Honza rád, že mě má, a hlavně jako ty keci, že Honza mě má pro peníze, jo, a pro nějakou sledovanost a čísla na internetu. Není to vůbec pravda, já to řekl takhle. Za prvý, než Honza si začal něco se mnou, tak vůbec nestreamoval, nevydával storíčka na Instagramu a takhle. A hlavně on chodí do práce, takže jako má výplaty a vydělává si. Takže mě pro peníze určitě nemá, když mi přidává i na poplatky. Ale jako už se kolikrát stalo třeba, že jako i Honza koupil jídlo a uvařil, jo. Takže to není tak, jako že bych to jídlo kupovala jenom já, ale už se stalo prostě, že to jídlo koupil i Honza a uvařil. Takže jako prostě střídáme se, no, ve všem. Ještě k té otázce, abych ji dokončila. Ne, neplatím poplatky, sama Honza mi přispívá, jako správný chlap. A za to si ho hrozně moc vážím a cením. Je to správný chlap do domácnosti prostě a do vztahu. Protože on mi pomáhá občas, když mě dobře a nejsem schopná prostě jít ven s pejskem, že to zdravotně prostě nedávám, tak Honza je tak skvělý, že prostě s tím pejskem dojde. Protože tím, že on kouří cigarety, tak si vlastně jako by na té procházce s tím pejskem může i zapálit cigaretu, že jo? Protože na tom balkoně se to popravdě moc nedá. Jako, abych řekla pravdu, už je to strašně dlouho, kdy byl Honza naposledy na tom balkoně kouřit, jako.
On spíš jako třeba, když mu řeknu, jdeme s pejskem, jdeme ven, tak si spíš zakouří venku. Děkuju za mávání rukou. Takže to není tak prostě, že bych všechno táhla sama. Ale je to fakt přísahám. Je to první chlap, který ho mám a přispívá mi na poplatky. A jako jsem za to strašně vděčná, strašně.